Kytice. Zemřela matka a do hrobu dána siroty po ní zůstaly. I přicházeli každičkého rána a matičku svou hledali. I zželelo se matce milých dítek, duše její se vrátila a vtělila se v drobnolistý kvítek, jimž mohylu svou pokryla. Poznali dítky matičku po dechu, poznali ji a plesali. A prostý kvítek v něm majíc útěchu mateří douškou nazvali. Mateří douško vlasti naší milé, vyprosté naše pověsti. Natrhali jsem tě na dávné mohyle, komu mám tebe přinésti? Ve skrovnou já tě kytici zavážu, ozdobně stužkou ovinu. Do širých zemí cestu ti ukážu, kde příbuznou máš rodinu. Snadže se najde dcera mateřina, již mile dech tvůj zavoní. Snadže i najdeš některého syna, jenž k tobě srdce nakloní.